Takže není. Dovolíte-li, Lenka mě pověřila, protože se omlouvá, je někde mimo Česko snad, zařídila tuto akci a mě jednou svěřila, abych to snad tady uvedl. Takže pana Bratislava Rýpara možná již znáte, protože sem chodí pravidelně už dávnou dobu, takže vidíte, že z vlastních zdrojů se tady může vysoká věda přednášet. A takže já mu dávám slovo. Kdyby někdo ještě se chtěl upsat tady, abychom měli na něj operativní spodní, kromě toho mailu, tak může, tady budu přechovávat u sebe po třeba po přednášce. Takže děkuji, je to vaše. Jo, tak moje přednáška by se měla týkat televize. Televize jako takový, jak to začínalo, jak se postupně vyvíjela a jak skončila v něčem, co mu se říká digitál. Speciální moje specializace byla záznamová technika. Čili já můžu tu televizní techniku vzít tak nějak trošku přehledem a více zavrtat do té záznamové techniky, protože tu znám z toho všeho, řekl bych, možná nejlíp. Ale základ je jasný. Bylo potřeba pro lidi nějakým způsobem přenést obrázek. Když už dokázali přenést zvuk, když už vymysleli telefon, tak přenést něco nějakým způsobem na dálku i obraz. První pokusy byly velice zajímavý, primitivní, ale v podstatě sofistikovaný. Protože objevilo se, že některé látky se změnou světla, když se na ně posvítí, tak změní vodivost. Začnou vodit, je to třeba například selen, a tak vznikly první selenové články. A když už měli takovou věc, tak udělali několik drobných selenových článků, dali je na velikou tabuli, od toho vedli spoustu drátů a na druhé tabuli měli žárovičky a podle toho, co se postavilo před tu matici těch selenových článků, tak na druhé straně byl obraz. Nějaký takový zvláštní, spíš jenom stín, velice hrubý, protože těch článků byl malý počet. A vlastně to byl první přenos. Tuším, že to vyzkoušeli v Americe, ale nepamatuji si přesně, kdo to udělal. A byl to paralelní přenos. Já jsem původně myslel, že přinesu kus světelně vodivého kabele. To je kabel, ve kterém jsou snad tisícovka vlákínek. Asi jste to určitě viděli. Byla to taková lampa, ze které šel trs bílých vlákínek, na každém konci světýlko to svítilo. Tak když je tady ten kabel v celku, na konci se srovná, se řízne, na druhém konci se taky srovná, se řízne, udělá se na něm uzel, na jednu stranu se čočkou promítne v obrázek, na druhé straně na tom kabelu je. To je paralelní přenos, ale televize šla jinudy, protože to je možné třeba v době digitální dneska, ale tenkrát byla technika jiná. Napadlo několik lidí současně rozložit ten obraz na prvky, na body, ale na řádky. Řádky, kde na přijímací straně běží snímací bod, na druhé straně úplně stejně synchronně běží přijímaný bod, to znamená na jedné straně toto světlo chytá, na druhé ho vysílá. A první takový zařízení byl Nipkovův kotouč. Pan Nipkov vymyslel desku, která se točí, je na motoru, na obvodu má dírky, které jsou do spirály. Je tam fotočlánek, přenese se to třeba kabelem, na druhé straně je doutnavka, která podle toho, jak ten fotočlánek je osvětlený, tak více nebo méně svítí. Na druhé straně se to synchronně točícím se kotoučem prožene. Ten bod, který byl na jedné straně, odpovídá bodu, který byl právě na druhé straně a z řádek to udělá obrázek. No, teorie je krásná, když se na to člověk dívá, tak postupně ty body na tom točícím se kolečku, nevím, jestli se mi to podařilo nakreslit hezky, tak vykreslují jednotlivý řádky. A tady ta část vlastně je to, na co se člověk koukal.
Takhle vypadalo jedno prvních pokusných zařízení pana Berda, což byl Angličan, který byl v této věci, řekl bych, jedničkou. A takhle to vypadalo, když se to dalo do bedínky. Nechce se mě to poslouchat. Obrazovka je jenom to okýnko. Tak, takhle vypadal vnitřek toho televizoru. Na jedné straně doutnavka, mezi tím se točí kolo a tohle je koukací otvor, většinou vepředu ještě osazený lupou. Motor, který je daný na síťový napětí, střídavá síť 50 kmitů za vteřinu. U vysílače nejspíš těch 50 kmitů měli taky, protože to běželo ze stejné elektrárny třeba. Takže se to kolo točilo synchronně, jak v kameře, tak v přijímači. A tady v tom okýnku bylo vidět, když všechno šlo v pořádku, tak tam bylo vidět obraz. V jakém to bylo roce tohleto? Tohle to bylo v roce asi tak 26 nebo nějak tak v tenhle z těch. Tady je funkční model tady z toho zařízení. Tady je vidět to točící se kolo a tady v tom skutečně, když by se člověk na to fakt dobře koukal, je vidět miniaturní obrázek. Tohle je další možnost, jak rozložit obraz. To dělal pan Okoličány, což byl tuším nějaký maďarský šlechtic. A v podstatě ho napadlo vzít zrcátka, udělat z nich spirálu. Každý to zrcátko je o kousíček natočený. Vrhá prasátko a když se to otočí, tak to udělá řádky z jednoho konce na druhý. Tolik řádku, kolik je tam těch zrcátek. Takhle vypadá celý zařízení vchodu. Tady je doutnavka, tady je čočka, stačí placatá výřez z čočky. Tady je točící se zrcadlo a když by to byl film a nikoli fotka, tak tady v tom místě by bylo vidět ve vzduchu visící obrázek. Hejbající se má tolik řádek, kolik je tam těch zrcátek. Další možnost, a ta se používá do dneška, je paprsek, dneska většinou z laseru. Jedno zrcátko, druhý zrcátko na zařízení, které s ním vychylujou. Jedno vychyluje vodorovně, druhý svisle a kreslí to na velkým projekčním plátně obrázek. To je něco podobného, jako jsou tyhle projektory, ale tohle se používá pro velký výkony, pro velký plátna, neprokládaný řádkování. Co je to neprokládaný, to když tak potom. Takhle vypadaly první mechanické televizory. 1928. Tady hned to je to okýnko, do kterého se dívalo. I Sovětský svaz udělal svůj vlastní televizor na stejném principu. Tohle je další věc z toho Ruska. Tohle je německý pokus firma Fernsehen, která se později po válce spojila s Boschem na Bosch Fernsehen, pak se spojila s Philipsem, aby to všechno bylo zahlcené Čínou. Takhle vypadá vnitřek toho televizoru. Nahoře doutnavka. Tady jen si je to kolo s těma dírkama a vepředu z druhé strany, to, co bylo vidět předtím, tam si člověk koukal skrz lupu na obrázek. To jsou technické data tady toho zařízení. 30 řádek, 3x4 cm obrázek, ale byl to televizor, skutečně to fungovalo. Ano. Tohle je pokročilejší model. Jo, to už mělo 90 řádek a 9x12, čili to už bylo skoro jako fotka, co se na ní člověk koukal, pohlednicový formát. A mělo to už 25 snímků, čili to už blikalo asi tak jako obyčejný film. To je vnitřek z toho stroje. Přijímací část samozřejmě s elektronkama, což je kouzelná věc, kterou dnesní lidi už vůbec neznají. A to je to kolo, které se točilo a mělo v sobě ony otvory. Tady se nastavila fáze, aby ten obrázek nebyl rozdělený, aby byl přesně. A to je vše. Tak.
Když už byl televizní princip známý, tak začaly televizory. Nebyly všechny mechanické, protože se zjistilo, že mnohem lepší věc je postavit to na čistě elektronickém principu. Jedna z nejstarších součástek, která začala dřív, než vznikly elektronky, a skončila tehdy, když už všechny elektronky byly dávno pryč, byla Brownova trubice. Dneska se to zná pod názvem obrazovka. Ta začala někdy ke konci 19. století, nebo spíš druhý půlce 19. století. No, dělali se s tím oscilografy, dělali se s tím všelijaký kouzla. Leželo to ve fyzikálních kabinetech, kde na to žáci koukali. Vepředu to ukazovalo kříž a magnetem se ukazovalo, že se to dá vychylovat. A skončilo to u monitorů počítačových jako barevná obrazovka. A dneska ty skleněné monitory plní kontejnery, takže za chvíli to zase bude technická rarita a vzácnost. Nicméně byla to nejdéle sloužící vakuová součástka v celé historii radiotechniky, techniky slaboproudí, elektroniky. Tohle je, ono to dává malý zelený obrázek. Tady je obrazovka, tady je zrcadlo. Zelený obrázek je proto, že když to restaurovali, tak už nedokázali sehnat černobílou obrazovku. Jediný, co byly, byla zelená oscilografická obrazovka, která tam pasovala. Nicméně je to ukázka vrcholné perfektní práce restauratérské. Takhle to vypadá uvnitř. Je to americký, jsou tam americké elektronky, takhle je pohled ze zhora. Čili je vidět, že na tehdejší dobu, kdy dvoulampovka byla mistrovské dílo, a tady těch lamp, těch elektronek v těch plechových krytech je, no, hejno. Tady je přijímací část VKV, velmi krátký vlny s cívečkama. No a takováhle v tom byla původní obrazovka. Celá ta věc byla dělaná na výšku a člověk se do toho koukal do zrcadla. Ale byly i jiný televizory, takový, kde ten obrazovka byla menší a tak se na to dalo koukat zepředu. A na těch televizorech je taky zajímavý ten dobový design. Jak pojali televizor, obvykle spojený s rádiem. Tady na tom je zajímavý, že když mluvím o televizoru, tak vlastně by jsem po každý měl říct trademark, protože televizor, slovo televizor bylo ochranná známka pana Berda. Ten si to dál patentovat. Tady je typický uspořádání, když to měl být velký televizor, tak obrazovka, protože vycházely rozměrově veliký a dlouhý, tak byla na výšku, svisle, a člověk se koukal do zrcadla. A tady je ukázka toho, že televizor skutečně byla trademark. To je z jednoho z televizorů z Anglie vyleštěný ze sbírek. Tak, jo, tady jsou ještě televizory. Já jsem to možná přeskočil. No, takovýhle televizory byly v dobách zhruba německé olympiády v roce 1936. Protože Angličani a Němci byli vůbec první, kteří zavedli pravidelné televizní vysílání. I ty Američani byli pozdějiš po nich. A tady hned ten televizor, předválečnej Telefunken, už skoro vypadá jako televizory, co byly po válce. Tak. Když jsem nakousl tu olympiádu, tak ta olympiáda byla v Německu. V té době Německo potřebovalo předvést, nakolik je technicky vyspělý, tak do toho vysílání dalo všechno a skutečně se jim povedlo udělat ucelený řetězec televizního přenosu, televizní kamery, přenosový vůz, záznamová technika, neboť oni to natáčeli současně s tím televizorem na film. A tady ty páni z toho měli radost. Je to taková typická ukázka, když to člověk vidí, tak je jasný, co od nich mohl čekat. Tak,
A takže tam fungovalo normálně veřejné vysílání? Tam fungovalo veřejné vysílání, to fungovalo skutečně jako klasický, už oni měli rozhlasové vysílání, tak stejným způsobem udělali televizní vysílání. Měli přímý přenosy, měli vstupy do toho, protože tenkrát nebyl jiný možnost záznamu, než záznam na film, tak hodně často dělali tu věc, že televizní kamera vlastně byla filmová kamera. Oni ty kamery tenkrát měli velmi malou citlivost. Když už potřebovali něco, tak oni kvůli té malé světelnosti vycházeli obrovský. Tady, když si člověk koukne na tu vstupní čočku, na to kompendium, tak to je velikánská díra. A když to měl být teleobjektiv, tak vyšlo z toho něco takového. Oni vymysleli zvláštní proces, udělaný typicky německou důkladností a pečlivostí. A to tak, že se natáčelo na film. Ten film procházel dolů do celé té kamery, do celého toho tělesa. Tam prošel chemickým procesem, to znamená vývojkou, vypráním, ustalovačem, usušením. A během 10 minut z toho vycházel film, který se rovnou mohl odvést do vysílacího střediska a filmovým snímačem, což už byla z technického hlediska brnkačka, protože tam už světelné problémy nebyly. Rovnou to odvysílali. Čili mezi akcí a vlastním vysíláním bylo zdržení 10 minut, pokud to jeli přímo, anebo zhruba 4 hodiny, když to museli dovést k nejbližšímu filmovému snímači, který mohl být třeba v auťáku přenosovým a rovnou to odtamtud šlo. Lepší to tenkrát zadaného technického stavu nebylo. A víte, kolik bylo přijímačů asi v tu dobu? V tu dobu byly řádově desítky přijímačů. Ty přijímače byly jednak, oni měli už poměrně širokou nabídku, každá firma, AEG, Telefunken, Lehve Opta, každý se vytahoval se svým přijímačem. Ty přijímače byly úžasných dřevěných věcí, většinou kombinovaný s rádiem, když už bedna, tak ať už umí všechno. Byly veřejné projekce, protože oni kromě jiného už vymysleli projekční obrazovku. Řádku měli 180, to znamená, že ten obrázek z dnešního hlediska nic moc, ale byl zhruba na úrovni o něco malinko horší než 16mm film, což zase není tak špatný. Je, a tady jsem to skopnul toho moc, tak vteřinku udělám si to všechno znova, když člověk nedává pozor. Tak. Tohle je věc, která už je ještě ne. Tohle jsem nechtěl. Když už jsem mluvil o tom záznamu, o tom záznamu na ten film, tak trošku přeskočím dopředu, to je těsně po válce. A jednou z možností, když nebylo ještě nic jiného, bylo zaznamenávat na film. Tohle je americké řešení. V Americe mají časový pásma. To znamená, jestliže já něco živě vysílám, nějakou show, na jedné straně, tak na druhé straně mají noc, je potřeba jim to odvysílat jindy. Takže tam potřeba záznamu byla nejdivočejší ze všeho, proto právě Američani na to tak tlačili. Tohle je zařízení, kdy tato část je filmová kamera, bokem, hranolem, je to z ní odbočený na standardní tehdejší televizní kameru. Z té kamery šel přímý přenos, tak jako kdyby se normálně natáčelo, tam se produkovali herci nebo natáčeli show nebo dělali cokoliv. Současně s tím vznikal filmový záznam. A ten filmový záznam se mohl odvysílat kdykoliv později. Ten pořad byl archivovaný. Ten se sestříhal a vznikl ten pořad, který byl. Že se to používal skutečně naživo, to je vidět tady, to je zařízení od firmy Dumont, který je v akci. A tady je skutečně ta filmová kamera, která je spojená s tou kamerou televizní a tímhle tím způsobem vlastně se natáčelo.
Tady je ukázka, jak natáčeli ve studiu. Gleason DuMont. Tohle to bylo těsně. Po válce to byly zhruba 50. roky, 49, 50. Zhruba. Protože pozdějiš už existovalo zařízení, kterému se říká telerecording. To je zařízení, které bylo vystavené v Technickém muzeu, ale já, když jsem přišel do televize, do přenosu po vojně, tak jsem na tom pracoval, tam to bylo v tvrdém provozu. Tohle je monitor. Tady má obrazovku, na ní je televizní obrázek a tady to je kamera, která přímo ten obrázek snímá. Na první pohled to vypadá jednoduše, skutečnost je taková, že ta kamera musí běžet synchronně s tím obrázkem a to není žádná legrace, protože tam je 50 půlsnímků za vteřinu a v mezeře časové mezi těma dvěma půlsnímkama, když tam chci mít obojí, tak musí ta kamera strhnout. Čili to znamená, musí čekat jeden půlsnímek, druhý půlsnímek a pak rychle strhnout a čekat zase na další. Jednak to byl vrchol technické dokonalosti přesného strojírenství udělat takový převod, takový strhávací mechanismus, který ten film vydrží a který zároveň ten film neroztrhá. A zároveň to zařízení bylo hlučné. Na každém stroji jsme tenkrát měli nálepku, která tak nějak ho vystěhovala. Tady na tom dodneška je nálepka, která je tam Donbass, protože to skutečně byl hluk podobný. A to je z Technického muzea, tam jsem ten stroj dával dohromady a chodil jsem ho pak oprašovat a říkat lidem, jak to fungovalo. Tady je vidět vnitřek té kamery s tím rychlostrhovým mechanismem. Tady to jde z jedné cívky do kamery, druhý. Vždycky, když byl konec cívky se blížil, tak se telefonem zavolalo, bude konec, musíme vyměnit cívku. No a buď to, když to bylo živý vysílání, tak v ten moment režisér udělal takzvanou vatu, která později v tom nemusela být, anebo když to bylo vysílání, které nebylo možné do toho zandat vatu, bylo to příliš vážná věc, tak potom herci nakonec ty přestávky odehráli ještě jednou čistě pro záznam. Pak se to sestříhalo. Jinak to nešlo. Ten záznam, ten telerecording Marconi byl v televizi jenom jeden. Takhle vypadá to též zařízení od jiné firmy. To jsou všechno 50. léta. Ty stroje byly vyráběny zhruba tak 1956, 57. 57 je myslím ten, co byl v Československé televizi. Takhle ta zařízení vypadala. Takhle vypadalo v provozu. Tohle jsou stojany, které k tomu ještě šly. Čili to nejenom ta elektronika, která je uvnitř řízení motoru, ale i synchronizace a zpracování signálu, na to jsou ty dva další stojany vedle. Čili ono to byla těžkotonážní technika. Jo, tady je další provozu. A ještě se vrátím ovšem k těm kamerám. Kamery bylo potřeba nějakým způsobem ten signál vyrobit. Když už to nešlo mechanickým kotoučem, tak se to muselo vyrábět elektricky. První geniální pán byl samozřejmě zase nějaký emigrant z východu, jmenoval se Zvorkin a vymyslel tohle. Skleněná nádoba, ze které je vyčerpán vzduch. Tady je destička, kde je většinou tam byl napařený hořčík na slídové destičce, takže udělal miliony malinkých ostrůvků hořčíkových tečiček, které navzájem byly od sebe izolované, protože to sedělo na slídě. Pokrylo se to vrstvou, napařilo se většinou nějakého materiálu, který vykazuje fotoelektrický efekt. Většinou se jednalo o cézium. Zatavilo se to do baňky. Tady je objekt, obrázek, který se přes čočku promítá dovnitř na tu elektrodu. Tady je elektronové dělo s vychylovacíma cívkama, který potom jezdí a řádkuje a snímá to. A řádku po řádce podle toho, jak je zrovna ten, který bod, zrovna ten, který ostrůvek nabitý, tak tady z toho místu, signál terminals, tak tady z toho místa se vyndává obrazový signál, který se dál může zpracovat. Takový zařízení
ve skutečnosti vypadá takhle. Skutečně ten první ikonoskop, který se zachoval, je v provozu. Tady je čočka, kterou se tam promítá. Tady je obrázek na té desce. A tady odsud letí paprsek elektronový, který to po řádcích ušmatává ten obrázek. Takhle vypadal německý super ortikon, protože ten ortikon měl furt ještě malou, ten ikonoskop měl furt ještě malou citlivost. Ta citlivost byla daná, a ještě druhou nevýhodu měl, když se vrátím zpátky. Ta čočka od toho obrázku je poměrně daleko, což je daný konstrukcí, že ta signální elektroda je až na dně. Čili dělalo to problémy optický konstruktorům kamer a dělalo to problémy elektrický, protože ta paměť na té destičce byla špatná. Elektrony, které tam dopadly, tak vyrazily spoustu sekundárních elektronů, které utlumily náboje vedle. Jednak to dělalo rušivý fleky kolem toho, rušivý stíny a jednak to snižovalo citlivost. Takže postupem doby vymysleli zařízení, kterému říkali super ikonoskop, který tyhle ty chyby nemělo. Zařízení čím dál komplikovanější. A super ikonoskop vypadal takhle. Ve 40. letech, koncem 40. let, tohle zařízení vymysleli hlavně pro vojáky. Protože takováhle věc lítala v řízených bombách, které mohly být naváděný na cíl podle televizního obrázku. Nebo letadlo naváděný na cíl podle televizního obrázku, místo pilota tam seděla kamera. No, většina vynálezů vzniká jenom proto, aby to někoho účelně, aby se účelněji zabíjel. Ovšem takhle ten původní ikonoskop, tak jak jsem ho ukazoval v činnosti, tak byl v různých kamerách. Tadyhle to je, tuším, že kamera RCA, a ta byla zajímavá tím, že na tu destičku, kam dopadá z čočky ten obraz, tak přes zrcátko se koukalo, ta kamera nepotřebovala hledáček, bylo rovnou vidět, co na tu destičku za obrázek se promítá, nepotřebovala jsem nic jiného. Čili to byla taková zvláštnost jen z těch prvních ikonoskopových kamer, že nepotřebovali hledáček, že bylo rovnou na té desce vidět, na té snímací elektrodě vidět, co tam padá za obrázek. Takhle to vypadalo uvnitř, nahoře baňka, dole elektronky, typický americký. Takhle vypadala jiná a všechny ty byly typický tím svým dlouhým krkem, kam se schovávala ta ostruha, to šikmé elektronové dělo toho ikonoskopu. A tohle to je právě, já nemám bohužel obrázek tý německý, ze který potom se vycházel při konstrukci našich kamer v 48. když bylo Mevro, tak to používalo německý ikonoskopy IS-2, který byly, nebo IS-9, super ikonoskop, který byl přímo už jako určený pro použití pro vojáky, pro navádění pům, letadel a podobně. To je totéž americký verzi a říkali tomu bomb kamera. To se posadilo místo pilota do letadla. To bylo obětované letadlo plný výbušnin, z jiného letadla ho řídili, dálkově ho odpálili. Někdy se to povedlo, někdy ne. A to je ovšem mírové využití téhož. Takhle vypadala ikonoskopová kamera od firmy PAI 1946. A tohle je už s jiným, říkalo se tomu Emitron, a takhle vypadala kamera BBC. Je to taková krásná ukázka techniky. Firma PAI vyráběla televizory, vyráběla kamery. Dneska vůbec už nikdo netuší, že se u nás v Evropě něco takového vyrábilo. Všechny ty výrobci, všechno tohle to je vzpomínka. Ty všechny škatulky, co to ukazuje, jsou potřebí k tomu, aby ta kamera chodila. A to je Československo. Kompletuje se první naše televizní kamera, ikonoskopová. To je z výstavy, která byla v Technickém muzeu. A to vzadu to je přenosová parabola. V tom uvnitř je klistron, který tam slouží jako vysílač. Podobná parabola
Jedna byla v Měšťanské besedě, druhá ta parabola byla na Petřině a to byl přímý link, přímý propojení vlastně mikrovlný. A tohle jsou ty kamery, se kterými si začínalo. A to je pan Zvorykin, který se ukazuje ten svůj vynález, ten svůj ikonoskop. A to je pan Zvorykin, který ukazuje svůj nový vynález, který ikonoskop úplně vyhladil a jmenuje se to Ortikon. To byla nová snímací elektronka, která umožnila věci, které předtím možný nebyly. To znamená snímat za stížených podmínek. Ortikon uvnitř vřezu vypadá takhle. Je to, vysílá se paprsek, vysílá se na tu fotocitlivou desku, ovšem obrázek se nedává přímo na tu desku, ten se dává na fotokatodu. Tady je zaostřovací cívka, ten obrázek na ní dopadá. A tahle katoda, to už není fotokatoda, to už je jenom mozaiková struktura, kterou ten paprsek ohmatává velmi pomalou rychlostí, je zbrzděný téměř. To je elektronový paprsek a tady odsud jdou světelný paprsky, přesně tak. A ten elektronový paprsek při tom dopadu je zbržděn tak, že už není schopen vyrazit sekundární elektrony. To znamená, že najednou nic neruší ten obrázek, který se tam vyrobil, elektrický obrázek. Jenže tahle byl o to úžasně citlivý, jenže tahle elektronka měla tu nevýhodu, že když někde bleskl blesk, nebo tam vylezl silný světlo do toho, tak tam došlo k překlopení potenciálu, celá ta věc zhasla, přestalo to dávat jakýkoliv signál, muselo se to vypnout, zapnout, znovu nahodit. No, pro profesionální použití to nebylo, takže pan Zvorykin okamžitě vymyslel jednu z nejsložitějších elektronek, kterou radši ani nebudu popisovat, což je super ikonoskop. Jedna cívka, druhá cívka, další elektroda, další cívka a nastavit tadyhle tu věc v kameře před vysíláním nebo před natáčením, tak, aby to nedávalo, aby ten obrázek stál za něco, tak to bylo vždycky ladění nejméně na půl hodiny pro lidi, kteří to znali. Ale výsledkem... Tohle vzadu byl fotonásobič. Tady vepředu tam bylo několik elektrod, který ten obrázek elektricky upravovali, dělali to, aby to na to dopadalo kolomo, aby to nedopadalo šikmo, no prostě bylo s tím nesmírně kouzel. O tom super ikonoskopu by se dala udělat samostatná přednáška. Ale výsledkem je takováhle věc úhledná, což je super ikonoskop, který umožnil takové věci jako třeba přímý přenosy bez přisvětlení. Jo, ta už fungoval za denního světla, nemusely být ty šílené světla. A takhle vypadala kamera s ikonoskopem, se super ikonoskopem, oni tomu říkali image ortikon, Američani, v Evropě to byl super ortikon. A tady je porovnání s kamerou, která byla ještě s ikonoskopem. Je, čili to je rozdíl generací těch dvou kamer. Ano, výrobce předvádí své mistrovské dílo a takové vypadaly kamery, které to v sobě obsahovaly. Který to byl rok? Tohle to probíhalo v období druhé světové války, vývoj tohle ikonoskopu a super ikonoskopu. A po válce v 50. letech vytlačili super ikonoskopy. Super ortikony, ikonoskopy, to už všechno zmizelo. A v 60. letech ještě některé kamery měly ikonoskopy a bylo to dělané jenom prostě, že bylo škoda je vyhodit. Bylo to dělané tam, kde nebyly problémy se světlem. Tak, já tohle to shodím. V tu dobu samozřejmě vymýšleli ještě jiní lidi. Byl pan Farnsworth, který v 30. letech vymyslel elektronku, který říkal disektor. Takhle to vypadalo a nějak příliš moc nevěděli, jaký to je. To je z německého časopisu, ale ve skutečnosti to vypadalo takhle. Fotokatoda, na ní dopadá světlo
a z ní rovnoběžně letí elektronový paprsky, proud elektronů, který je jednak zaostřen zaostřovací cívkou, je ta horní, a pak je tam čtveřice vychylovacích cívek, která celý ten obraz vychyluje nahoru, dolů, doleva, doprava, podle těch řádek, vychyluje celý ten svazek těch jednotlivých proudů elektronů, který tam běží paralelně, tak jak jsou urychlený, jak jsou, tady jsou akcelerační kroužky, jak jsou přitahovaný anodou, a běhají celý ten obrázek, se klepe a běhá kolem dírky. Dírka, která vlastně snímá, a čímž je daná ostrost té snímací elektronky. Už na první pohled je jasný, že z celého toho toku těch elektronů, toho elektronového obrazu, to vybere jenom malinkou část, čímž je daná nesmírně malá citlivost celé té elektronky. Proto za tou dírkou je fotonásobič a z toho výstup. Ani tímhle s tím se nepodařilo udělat moc nějaký pořádnou citlivost. Tam, kde byly Farnsworthovy kamery, tak tam museli pražit desítky kilowattů světla. To bylo k nevydržení. No, samozřejmě, že by člověk řekl, že taková věc je k ničemu, jenomže se vyráběla. Vyráběla se dokonce i po válce pro filmový snímače. Už z principu tady ta věc nemůže mít rušivý obrázky, tam nemůže rušivý signály, tam nemůže docházet k vyrážení sekundárních elektronů, který by přistály někam jinam, než mají. Kolem světel se nedělaly stíny, halo, nic takového. To mělo velmi čistý přenos, tak se to použilo do filmových snímačů. Takže tahle ta elektronka, přestože to bylo mrtvě narozené dítě pro televizní kamery, to je ten pan Farnsworth, který to vymyslel, tak se vyráběla ještě během 50. let. Postupně vypadala takhle z 47. roku. Takhle vypadá současný výrobek, nebo současný z 20. století, což je skoro ještě současnost v téhle technice. A až vlastně do posledka se to používalo do filmových snímačů, protože to bylo lepší než všechny ostatní snímací elektronky, až na tu nešťastnou citlivost. A poslední věc, kterou nebudu moc zdržovat, je to součástka, který se říká Vidicon. Byl to jeden z prvních typů, který nevyužívá fotoelektrického jevu, ale fotovodivost, fotokonduktivitu. Je tady signální elektroda, na kterou dopadá světlo. Ta je udělaná ze selenu, který je vodivý jenom příčně, nikoli v podélně, tak je to technicky udělaný. A z jedné strany na druhou to pouští tolik světla, jak je to osvětlení. Elektronka je to prajednoduchá, skutečně velmi jednoduchá, má velikou nevýhodu v tom, že ten selen má tepelnou setrvačnost, takže pokud s tím snímám nehybný obrázek, tak to ještě jde. Ale v momentě, kdybych s tím začal švenkovat, tak se to zatím táhne jak stíny. No, nakonec je to elektronka, která přehlušila všechny ostatní. Takhle to začínalo ve srovnání s krabičkou sirek. Takhle vypadá to, čemu říkali Plumbicon, protože firma Philips zjistila, že kysličník olovnatý, když se dá na tu signální elektrodu, tak funguje velmi dobře a nemá setrvačnost. Vymysleli se různé elektronky, Newicon, Saticon, už si všechny nepamatuju, který jenom se měnil materiál té snímací elektrody, a ty poslední verze se používaly pro barevnou televizi, kdy byly tři tyhle ty elektronky s dělicím krystalem a dalo se to vměstnat do poměrně velmi malého místa. Ovšem samozřejmě ani tohle to nebyl poslední miniaturizace, protože to už odbočuju. Vznikly polovodiče, vznikly CCD prvky a tohle to je barevná kamera ve srovnání s tím, čím to začínalo. A tohle to už je dneska samozřejmě beznadějně zastaralý, protože kameru mnohem lepších parametrů má každý dneska v mobilu.
Tak, tohle z počátku tyhle z CCD techniky, to byla nejmenší kamera, která se povedla. Tak. Takže tohle bylo z té věci všechno. A ještě ukážu jednou tu kameru, protože tady jsou i data. To je Early 34, čili to znamená, že to bylo ještě hluboce před válkou, kdy začaly tyhle elektronkové kamery. Tady to je zajímavé, že kamera EMI se velice podobá kameře, tu jsem už jednou ukazoval, RCA z roku 34, čili jasný, že od sebe opisovali takovým způsobem, že no. Tady je to též, co jsem už ukazoval, akorát je to s popisama i s tím. A důležitá věc, bylo potřebí pro tu kameru vymyslet kabel, který je do toho vražený bokem. A tohle je první televizní kabel, takzvaný multipára, kde má spoustu těch, ale uprostřed je to, co se dneska zná pod názvem koaxiální kabel. Izolační trubka a v ní velmi tenoučký drát, protože to běhalo na vysoké impedanci. Takže i takové věci se museli vymýšlet během vývoje kamer. A to není všechno. Celá ta věc, celý televizní řetězec musí být něčím synchronizovaný. To jsou impulzy, které jsou řádkové, které jsou vertikální, jsou tam zatemňovací impulzy, jsou tam vyrovnávací impulzy. No, a jak to udělat v době, kdy ještě neexistovala digitální technika, kdy nějaké elektrické děličky, jo, něco takového, to nebylo. Takže vymysleli RCA takovouhle věc. Je tam kotouč, na ní je filmovým způsobem nanesený opticky, čárečky. A tady hned to jsou snímače. A tak, jak se to točí, tak to snímá jednotlivý pulzy a tím se synchronizovaly kamery. Čili tohle bylo později nahrazený skříněma plnýma elektronek, aby to později se celý zase zcvrklo do malinkého integrovaného obvodu. Ale jako první to začalo s elektrickým motorem a točícím se kotoučem. A hlavně tímhle s tím zařízením experimentovali, zjistili ve srovnání s filmem 16 mm, zjišťovali, jak to je s kvalitou obrázku. Jo? Čili od 60 řádků až po 240 linek, které už byly v podstatě na úrovni 16 mm filmu. No a jeli s tím až na 480 linek, což považovali za v podstatě ekvivalentní fotce tenkrát. No. Kdybyste potřebovali zabrousit do něčeho jiného nebo říct o něčem jiném, tak mě přerušte bez jakéhokoliv toho. Já jsem ukazoval filmový záznam, což byl telerecording. Výsledkem byl film. Film se musí vyvolat, film se musí sestříhat. A hlavně, když něco natáčím, tak nevím, jestli se mě to povedlo. To zjistím až po vyvolání. Když už jsou herci pryč, kulisy zbouraný a událost už se stala. Existovalo zařízení, kterému se říkalo magnetofon. Magnetofon je věc, kterou asi všichni, co jsou tady, znají. Je to věc, která nahrávala zvuk na pásek. Taky není samozřejmý. Na začátku byl pan Valdemar Poulsen, byl Dán, který vymyslel zařízení, kdy nahrával v roce 1911, nahrával na ocelový drát. Nebyl v tom žádný elektronky, které tenkrát ještě nějak nebyly, a nenahrávalo to hlas. Jmenovalo se to telegrafon, nahrávalo to morzové značky. Když do toho zkusili nahrávat hlas, tak ono to bylo tak zkreslený, že tomu nebylo rozumět. Tenkrát ještě neobjevili jednu věc, která se říká předmagnetizace. Já z toho malinko ještě ucuknu. Když já magnetuju jakýkoliv ferromagnetický materiál,
tak podle toho, jak magnetu nahoru a dolů, tak mě vzniká něco jako, když si to zobrazím, něco, čemu se říká hysterezní křivka. Když to zmagnetovávám ze záporna do Kladna, ze severu na jih, ne z jihu na sever, tak se mě to zmagnetovává po jedné křivce, když to odmagnetovávám na druhou stranu, tak po druhé křivce. Ta křivka může být nafouklá, tenká, podle toho, jaký je ten materiál, ale podstatný je, že panenský materiál se magnetuje po téhle křivce. Když já si to dám do Kladna i do Záporna, tak to je magnetizační křivka záznamového materiálu. Ať už je to ocelový drát nebo pásek, tak tohle je střed té hysterezní křivky. Když já na to nahrávám sinusovku, tak vzhledem k tomu, že je to nelineární, tak v tady té části se mi to nenahraje vůbec. A tady ta část, která je aspoň trošku lineární, tak tam mě ten signál přenese. Výsledkem toho je, že z té celé sinusovky pronikají jenom takové špičky. Výsledek je, když bych tam nahrál zvuk, takže tam budou pronikat jenom chrchle maximální. Toho, výsledek je naprosto nepoužitelný, nesrozumitelný, totálně zkreslený. To, co nevymyslel Valdemar Poulsen, co vymysleli po něm, byla stejnosměrná magnetizace. Já ten pásek nebo ten drát, podle toho, co tam mám, podle toho, co už bylo vynalezený, tak stejnosměrně zmagnetuju. Zhruba tak, aby to bylo v polovině té lineární části. Mohl bych to dát taky sem, anebo sem, to už je jedno, jestli to zmagnetuju do Kladna nebo do Záporna. Každopádně, jestliže já na to dávám sinusový signál a používám jenom tuto část, tak výsledkem je sinusový signál. To znamená, že najednou už můžu nahrávat hudbu, hlas, cokoliv, je to použitelný. U drátu si toho tolik lidi nevšimli, protože drát je materiál, nebo ocelový pásek, je materiál, který je stejnorodý. To, že má trvalé stejnosměrné magnetování na výstupu, že ten materiál má, dá se říct, stejnosměrnou složku, nevadí, pokud ten materiál je homogenní. Jenomže v momentě, kdy vymysleli, a to vymysleli Němci, napřed papírový, později celuloidový, později jako bezpečnostní film materiál acetát celulozy, vymysleli magnetofonový pásek, se kterým se dalo pracovat mnohem líp, tak tam ten šum byl nepřijatelný, protože to není stejnorodý materiál, tam je nanesená emulze, buď se na to v počátcích nanášelo se na to karbonylový železo, což je velmi čistý železo, později na to nanášeli res, tedy kysečník železitej. Ale každopádně to byly jednotlivé krystálky toho materiálu, jak to probíhalo, tak to šumělo. Výsledkem bylo to, že radši zůstávali u nahrávání na gramofonu desky, což bylo v tu dobu už čistší. Ale magnetofony si vyvíjeli. Až pak jednou se stalo, že technikum v roce 1941 se záznamový zesilovač magnetofonu rozkmital. Oni to objevili tím způsobem, že najednou vznikl neuvěřitelně čistý, kvalitní a hlasitý záznam. Začali dumat, čím to je, a objevila se střídavá magnetizace. Je to tak, že stále existuje ta křivka magnetizační, kdy vznikají jenom ty špičky, jenomže to jsou špičky vysokofrekvenční. Já je na ten pásek zaznamenám, protože pásek, tam není štěrbinový efekt. Záznam na pásku je daný strmostí od běžné hrany, čili tam není žádný problém. A na ten střídavý signál, ten mu se říká VF předmagnetizace, vysokofrekvenční, je superponovaný, nikoliv namodulovaný, ale superponovaný ten nahrávaný signál. Výsledkem toho je, že ty špičky jsou podle toho na jedné straně vyšší a na druhé nižší, anebo na jedné straně vyšší a na druhé nižší. To zkreslení tady v tomto případě nevadí, protože mě zajímá celková obálka, vlastně to vzorkování. Celková obálka těch špiček nahraných a výsledkem je krásný čistý signál, kdy využívám kladnou i zápornou část a v momentě, kdy tam žádný signál není a pohybuju se kolem nuly,
kdy ty špičky nahoru i dolů jsou stejný, tak výsledný sycení toho pásku, permanentní indukce, je nulová, to znamená pásek nešumí. Pásek šumí jenom v modulačních špičkách a tam je to maskovaný tím, že je to fortissimo. Tak, to je k magnetizaci. Výsledkem toho všeho stejnosměrnou magnetizaci používalo zařízení, kterému se říkalo Blattnerfon. To běželo v našem rozhlasu. Nahrávalo to na uzoučky, tuším, že 3 mm pásek, který dodávali ze Švédska speciální ocel. Tohle byly záznamové hlavy, které nebyly klasické hlavy, jako jsou dneska, byly to břity, které se museli velice pečlivě brousit. Tam byl chlapík, který nedělal nic jiného, že brousil ty břity. Čím byly nabroušenější, tím byl nabroušenější zvuk. A na celý tady tu pásku to dokázalo udělat, tuším, že půlhodinový záznam, nebo 45 minut. Dochovaly se dva tyhle ty stroje, byly v technickém muzeu. Potom nastala povodeň, někam to šlo, se to stěhovalo se to zpátky, ale nějak přitom velká voda jeden ten stroj vzala. Nadávají, ale nezjistili, kam se poděl. Buď skončil ve sběru, nebo ho má nějaký sběratel, každopádně voda ho vzala při povodní 2002. Zůstal jenom jeden. Proč je tam tolik těch hlav? Tam jsou mazací hlavy, tam jsou nahrávací hlavy, tam jsou snímací hlavy a ještě tam měli nějakou další, aby to mohli přepnout jako z jedné na druhou. Ale magnetofon, to je to, co vymysleli Němci, to byla jejich technika. No, nikdo jiný magnetofony nevyráběl, protože Američani i Angličani jeli na pásek, ty měli zařízení, které mu říkali Wiremphon a podobně, ale neměli magnetofony. To byla německá specialita. Tohle je ještě jeden z těch nejstarších se stejnosměrným záznamem, K4. Celý to vymýšlela firma AEG, která se později spojila s Telefunkenem, ale v tu dobu byly samostatně. A tohle to už je magnetofon z 45. roku. Má to ucha, je to přenosný. Tak, další ukázka. A tohle to je magnetofon, který je velice zajímavý tím, K7, že je to jeden z těch strojů, kterým se podařilo Američanům ukořistit ke konci druhé světové války. Byl to jakýsi pan Ted E. Mulligan, který v hodnosti majora cestoval po již dobitých územích a tam zjišťoval, co všechno ty Němci mají za technické špeky. Dva tyhle ty magnetofony objevil, teďka nevím, myslím, že ve Frankfurtu, zabavil k ním 50 takovýchhle pásků a jako kořist to vzal do Ameriky. Tohle je vojenská verze téhož, protože ty už měli tu techniku vyplhanou natolik, že to dokázali dát i pro vojáky. Tady, když si člověk všimne té mechaniky, tak je to přesně akorát, že má jinou barvu, že je to Feldgrau. Je to přesně ta mechanika toho AEG magnetofonu, co tam byl předtím. To jsou vynálezci magnetofonu. A ten uprostřed tuším, že je Eduard Schuller, který je otec magnetofonové hlavy. První hlava, kterou vyrobili, vypadá takhle. Je to první prstencová hlava. Tady běžel přes to pásek a v podstatě až do konce analogových magnetofonů se to nezměnilo. Ten princip už zůstal. Takhle je princip. Jádro, na kterým je namotaná cívka, má to štěrbiny. Pásek, který má tady neorientovaný magnetický domény, probíhá kolem těch hlav, ty ho zorientujou a tady jen si je výsledek. Omlouvám se, že je to španělský, ale oni měli nejhezčí obrázek. A tohle to je původní náčrtek toho vynálezce, kdy to ukazuje a má tam úplně krásný reproduktor a úplně krásný mikrofon, takže je jasný, ze které doby to je. Mazací hlava, nahrávací hlava, snímací hlava, přepínatelný zesilovač, vlastně totéž, co zůstalo až do konce života magnetofonu. Ještě jednou ukázka magnetofonového pásku v tu dobu, ukázka hlavy. Zajímavý, že Němci měli šířku pásku 6,5 mm, a
Američani, protože všechno mají palcový, z toho udělali 6,35 čtvrtpalcový pásek, a tudíž starý pásky neprocházejí novýma strojema. Když mám historický pásek, nedokážu ho dát do nového stroje, aby tam prošel. A to platilo ještě třeba pro pásky Suprafon L, který byly širší, a MGK 10, první československý magnetofon pro domácí použití, ještě sežral 6,5 mm pásek. Pozdější už ne. To je typový štítek toho magnetofonu. A tohle je ten stroj, který pan Mulligan odnesl do Ameriky, pár těch strojů, jako válečnou kořist. On v tu dobu byl majorem a objížděl a obrážel dobitou část Německa. To je zesilovač z toho, jeden z těch, a je to jeden z těch zesilovačů, který se rozkmital a udělal ten nádherný záznam, aby mohli objevit takovýhle bylo počítadlo času. A tohle je velmi zajímavá věc. Ten Eduard Schuller, co vymyslel tu hlavu, tak udělal první stereofonní nahrávku na světě na jeden magnetofonový pásek, jako kombinovanou. To byla ta jeho K7, což je ten s tou VF magnetizací. Dva zesilovače, k tomu magneťáku patřil jeden talent sada elektriky, tak on použil dvě a vymyslel něco, co se vlastně používá do dneška, což je stereofonní hlava. Jedna půlka s jedním vynutím, druhá půlka s druhým vynutím, společná štěrbina, mezi tím magnetické stínění. A tohle to ve 40. letech ke konci války udělalo první stereofonní nahrávku na magnetofon. Oni byli v tomhle tom velice pokročilí. Další ukázky, jak vypadaly magnetofony. Tak. A ty magnetofony, ty ne, o nich povídám taky z toho důvodu, že první záznam na magnetofonu, video, byl na takovémhle zvukovém magnetofonu, podobnému té K7, kořistěný, akorát už americký verzi. Ten je ten pan Mullin. Už je v civilu a to, co tady leží, to je magnetofon, který vyrobila firma Ampex. Ampex to je akronym. Aleksandr Michailovič Poniatov, dokonce snad údajně to byl ruský šlechtic, uprchl nebo vyemigroval do Spojených států a tam během války založil firmu. Firmu Ampex, to by je jasný, ona, to X na konci se vysvětluje, že je to buď to excellence, to v každém případě, ale že je to buď to, že je šlechtic, anebo že vyrábí excelentní výrobky. Tenkrát jeho doménou objevily se nový magnetický materiály na konstrukci motorku, což jako byl veliký Alnico, se jmenovalo aluminium nikl. Nikl kobalt, a tím pádem došlo k miniaturizaci toho zařízení a ten pán, já ho tady bohužel nemám na fotce, mně se nepodařilo sehnat slušnou fotku pana Poniatova, tak ten udělal firmu, obrovskou firmu, která čítala 6 lidí a vyráběl pro armádu miniaturní motorky a miniaturní tachogenerátory pro radary. Když měl letadlo radar, který měl skenovat, mělo to být, tak se musela ta anténa hýbat a to skenování se dělalo pomocí velmi miniaturních motorků. A aby to bylo možné zjistit, v jaké to je poloze, tak k tomu byl ještě menší tachogenerátorek, který ukazoval, jak rychle a jakým směrem se to hýbe. Čili to byl člověk, který v tomhle tom oboru uměl a ten se přimotal k předváděčce, kdy pan Mulligan předváděl svoji německou kořist. U toho byl ještě jeden člověk. U toho byl člověk, který... Na druhou stranu jsem to chtěl. To je pan Bing Crosby. Zpěvák to byl, herec to byl, kromě jiného to byl fanoušek téhle z té techniky a navíc velice schopný podnikatel. Takže to byl ten, který potom dal dohromady s tímhle s tím pánem, což je Harold Lindsay, tak ten spolu s tím Mulliganem dali dohromady nahrávání na tomhle stroji, což byl stroj Ampex typ 200. Ten pásek tam běžel 10 metrů za vteřinu přibližně a nahrálo to televizní signál. To byl první záznam televizního signálu na tom.
To zařízení na podelní záznam běhalo nějakou dobu, například to je britská televize, anglická, která běžela ještě dlouho po válce 405 řádkovou normou, to znamená velmi nenáročnou technicky, dokázali vyrobit takovýhle zařízení, kde ten pásek běžel rychlost asi 5 metrů za vteřinu, čili to už je relativně přijatelný. A na tuhle tu cívku, která tam je, dokázali udělat půlhodinový pořad celkem velmi slušného signálu. Pořád podelný záznam, akorát rozložený do třech stop, čili tady už to bylo rozložené do pásem. První stroj, který běžel těch 10 metrů za vteřinu, tentokrát v provedení firmy RCA, což byla konkurence věčná Ampexu, tak je tady. Jo, takže ale ukázalo se, že podelný záznam je věc, která je bezperspektivní. Není možný se vylhat z toho, aby hlava a pásek měli velkou vzájemnou rychlost. Bylo, samozřejmě. Jste hovořil teď o tom, že to bylo rozložený do pásem. Rozložen, takže ten videosignál byl rozložen do subpásem. A ten byl rozložený do na zvláštní stopu. Začali se třema stopama. Později existoval komerční systém, tuším, že LVR to se to jmenovalo. Byla to cartridge, tam to rozložili do sedmi. Pásem, to už bylo v době polovodičový, ale ten systém se neujal, protože ono to muselo doběhnout nakonec, rychle se reverzovat a zpátky, a tam vždycky byla malinká mezera. No, jako technicky to prostě podelný záznam se nepodařilo vyřešit úspěšně nikomu. Začala firma Ampex, což bylo těch 6 lidí, začali přemýšlet, jak na to. První přiblížení bylo, že na dvoupalcový pásek, což je 5 cm široký, takovýmhle zařízením, což je kotouček, na jehož boku, nikoliv na obvodu, byly hlavičky. 4 dělali takovýhle obloučky na tom pásmu, na tom pásku. No, ten obraz z toho nebyl nic moc, ukázalo se, že je to slepá cesta, ale princip zůstal. Zůstal kotouček, na něm hlavičky, 4, ale tentokrát na obvodu. A ten pásek se prohnul do korítka, z druhé strany byl přitlačovaný vodítkem. Takhle vypadá ten příčný záznam, kdy 4 hlavičky se točí, dělají na tom příčný čárky, na každá čárka bylo 18 řádek televizního signálu. Hlavy, které jsou záznamové pro audio a pro řídící stopu, protože aby se později při přehrávání zase ty hlavičky trefily do těch stop, tak je potřebí tam nahrát řídící stopu, která nahrazuje elektrický perforaci filmu. Takhle vypadá ten agregát, který se v podstatě vzhledově nezměnil po celou dobu, co Ampex vyráběl své quadruplexní stroje. A takhle vypadalo zařízení, když to dávali dohromady. Tohle je Mark 2, Mark 1 se mně nepodařilo najít obrázek, jenom jsem viděl ten obrázek, který jsem tu ukazoval s tím obloučkovým záznamem. Ale kompletní zařízení jsem nikde obraz nesehnal. A tady je ten vítězný tým, který dal dohromady prototyp komerčně použitelného zařízení. Je to obrázek, který známe, je přetiskovaný ve všech možných těch. Ten pán, to je Ray Dolby, který vymyslel Dolby systém a podobně. A jsou to všechno špičky oboru. Každý z nich by určitě měl velmi dlouhé a velmi tlusté heslo v encyklopedii. Takhle to dávali dohromady. Skutečně ze začátku to byla, abych tak řekl, hrozná velkovýroba. Takový garážový podnik. Předvádějí ho na výstavě a tohle už je výsledný skvost, tak jak je v Britském muzeu technickým, Science Museum v Londýně, a už je vidět, že to mají v provozu. Takhle vypadaly zařízení, když to běhalo. Ten stroj, nebyl jenom ten samotný stroj, k tomu patřily tady jen ty dva stojany, které synchronizovaly běh motorů, fázovaly navzájem všechny ty obvody, aby to sedělo mechanicky tam, kde to bylo při záznamu, aby to tam bylo při snímání, aby to běželo stejnou rychlostí, aby to neuhýbalo ani na jednu, ani na druhou stranu a aby ty řádky, těch 18, zase se složily do celého obrázku. To není vůbec žádná technická legrace. Takhle vypadalo,
Prosím? Který to byl rok? Tohle to bylo 56-57. V komerční, když už to běhalo. Tohle je přepisovna filmu, kde mají filmový snímače v NBC v Burbanku a přepisují to na jednotlivý stroje. To bylo přepisové pracoviště. Takhle vypadá už sada pro barevnou televizi, protože ono se podařilo ten stroj tak, aby běhal i barevně. A výsledkem toho je, že jsou tady oscilografy s kulatou obrazovkou, takže zároveň slouží jako takzvaný vektoroskop, kde vidím nastavení barev. Tohle z toho už je, řekl bych, klasika. Tohle z toho je stroj Ampex Video VR 2000 a to byl nejrozšířenější stroj na světě. Tohle z toho je ještě takzvaný Ačko, ještě černobílý. Tohle z toho je jeho barevná verze, Bčko. A to byl nejrozšířenější stroj na světě, jak každý televizní studio mělo. A důležitý bylo, že pásek, který byl nahraný na tom nejstarším stroji, na tom 1000A, byl schopný být přehrát na tom nejnovějším a celosvětově. To byl jeden z mála celosvětově normalizovaných a přijatých formátů, což byla veliká výhoda. Takhle vypadal pásek. 90 minut pásku vážilo 12 kilo. Takže všechny holky, které pracovaly u těch strojů, byly mimořádně vymakané, protože když to několikrát nahoru a dolů nám dali, tak to je stroj VR 2000A, nejstarší stroj, který jsem byl dovezený, propašovaný do Československé televize, vyleštěný, daný dohromady je v televizním muzeu. Teda je v technickém muzeu a byl na televizní výstavě. Tadyhle je otevřený ten stroj, jak vypadá uvnitř. A tohle to je další úžasná věc. Je to ACR 25, kde tadyhle a tadyhle jsou dvě mechaniky s hlavama. Je to zavřený dvířkama, protože celý to má pneumatický zakládání pásku. A pásek není v cívkách. Pásek je v kazetách, z dvoupalcový pásek, v každý šestiminutový maximálně. S tlačeným vzduchem a pod tlakem se z toho ten pásek vytáhne, zasmyčkuje se nahoru. Je to počítačově řízený, tohle je k tomu obslužný stojan. A dokázalo to vysílat během pořadu, do toho naházet strašnou spoustu reklam. A u nás v Československu se to používalo k tomu, že se z toho dělali příspěvky do televizních novin. V obou těch funkcích se to osvědčilo velmi znamenitě. Tak. Tohle je další technický majstrštyk. Když jste viděli ten stroj těžký, mohutný s těma stojanama, tak Ampexákům se ho podařilo sestavit do kufru, který je přenosný, tak lehký, že s ním mohli vylézt na Mount Everest a tam z toho udělat záběry. První záběry natáčený na magnetický záznam. VR 3000, přenosný záznam. Tohle je u těch nejstarších Ampexů pohled dovnitř, ten agregát hlav je pořád stejný. Jediné, co se změnilo, že tady ten domeček zmizel, místo něj byl rotační transformátor, ale jinak je to úplně bez změny. A co se natočilo na těchto strojích, bylo možné reprodukovat na kterýchkoliv dalších. Tohle je stroj, který se jmenuje Aver 1. Je to nejsložitější stroj na světě v oblasti záznamové techniky, který byl vyrobený. Je tam spousta elektroniky, spousta pneumatiky, protože v tohle to je komora, kde je nasátý pásek do oblouku a vakuovou pumpou je udržovaný podtlak a fotonkama řízený tak, aby furt byl udržovaný nějak v té rovině. A je to proto, že ten stroj má start od momentu, kdy zmáčknu tlačítko play, tak za 0,8 vteřiny mám na výstupu obrázek v plné synchronizaci. To tenkrát nebylo samozřejmé. Ty první stroje 10 vteřin minimálně trvalo, než se usadili do synchronizace. A je to stroj, který je současníkem a je používá techniku, která byla v Apollo, těch, co lítalo na měsíc. Jo, to je technika z té doby a je srovnatelná. Všechny ty stroje od toho první Ampexu pracovaly s příčným záznamem? Všechno tohle to pracuje s příčným záznamem a všechno tady to, co je, je věnovaný příčnímu záznamu. Takhle vypadal obrázek z toho prvního stroje, z toho Mark 1, s tím obloučkovým záznamem.
Ale je na tom už tady vidět, jak je to rozdělení do těch 18 linek, které jsou na sebe navzájem navázané, má to amplitudovou modulaci. Výsledek nic moc, ale ukázat, že to nějakým způsobem jde. To je totéž, když použili frekvenční modulaci. A tohle je obrázek z prvních ampexů, kde sice ještě ty svislé čáry jsou trošilinku rozházený přepínáním těch hlav, ale v podstatě už je to použitelný a tento obrázek je reprodukovatelný na kterýmkoliv stroji dodnes, pokud se najde funkční stroj. RCA byla konkurence, jejich mechaniky vypadaly trošku jinak, byly takhle nad sebou a opět to byl veliký stojan, který se ovládal. Takhle vypadal dvojče záznamový, takhle vypadala záznamový pracoviště už pro barevnou televizi. To jsou typické obrazovky pro barevnou televizi, protože obrazovky dlouho neuměly udělat jinak než kulatý z důvodu tlaku atmosféry na tu baňku. A tohle to byl poslední stroj kvadruplexní, který vyráběla firma RCA, TR70C. Běhali v rakouské televizi a je to... Je to moc hezký stroj, ale taky už minulost. Ono totiž vzniklo něco, čemu říkali záznam, šikný záznam. Tadyhle je blbá malůvka, ale porovnání, jaký je rozdíl mezi šikmým nebo helix spirála záznamem a příčným. Tohle je záznam, který jsem doteďka ukazoval, kde 4 hlavičky na bubínku přelítají přes pásek a dělají tam stopy, kdy každá obsahuje těch 18 řádek. Tadyhle to je, on je to blbě nakreslený, ty mají být mnohem podélnější, to pak ukážu jinde. Tady to je stopa, kdy to jde kolem bubínku a ta na tom během toho klesání udělá celý jeden půl snímek. Je to mnohem jednodušší mechanismus. Vypadá ta cesta mnohem schudnější, ale ten pásek, ten je udělaný z umělé hmoty. Někdy je trošku nataženější, někdy míň, časem se smršťuje, může se kroutit. Jednak ta stopa, oni tomu říkali wet macaroni track, že je zkroucená a žížala jak namočený makaron. Takže sledování té stopy byl ze začátku problematický, ale hlavně mechanickou konstrukcí, ten hlava pásek a tou nestabilitou toho materiálu, vzniká při reprodukci časová chyba. Časová chyba to znamená to, že ten bod toho obrázku není snímaný přesně v tom místě, kde by byl na té snímací elektronce, kde byl v tom momentu nahrávání. Výsledkem toho je, že obrázek z takového zařízení nejde režijně zpracovat. Takže když já ho zařadím do obrazu a dámu staniční synchronizaci a chtěl by do něj něco prolnout, tak ten obrázek se kroutí, nahoře ustřeluje. No, nejde to. Ale nicméně pro takové použití, kdy to mám třeba uzavřený průmyslový okruh, kdy jenom nahrávám z kamery a pak to pouštím na monitor, průmyslová televize a podobná věc, pak to nevadí. Vznikaly takovýhle stroje a v tom Američani neuvěřitelným způsobem zaspali. Tuhle tu technologii převzali Japonci, jeli v tom na veliko a tohle je klasický záznam na půlpalcový pásek. Časový problém? Ne. Dobrý. A vznikaly takové zařízení, kdy záznam šikmý s těma hlavičkama, ten spirálový a kamera, najednou mohlo jít přes rameno a no tohle to byl sen zpravodajců, mít něco takového. Tady je taky nahrávání na šikmý záznam. A tohle je věc, která běžela velmi dlouho. To je první pomocný záznam, kterýmu se říkalo U-matic a ten pásek byl schovaný do kazety. No, tahle technika těch šikmých záznamů měla něco, co jí vyhrabalo od země, byl korektor časové chyby, který byl digitální.
Analogovou technikou nebylo možné vyrovnat to časové zpoždění. Zařadit tam přepínací zpožďovací linky nebo řízení, to by bylo skříň velká jako pětinásobek toho stroje. Ale v momentě, kdy to bylo možné navzorkovat, naházet do paměti a ve správný moment v té paměti vyčíst a zase z toho udělat analogový signál, tak v ten moment najednou tyhle stroje začaly být profesionálně použitelný, protože ten synchronizační signál, který tam šel studiovej, tak signál pak z toho stroje byl k němu dokonale přivázaný a najednou se ukázalo, že přesně tohle je ta cesta, která půjde dopředu. Ampex VPR 1, první stroj, který byl profesionální a který se skutečně profesionálně používal, vznikl formát, který mu se začalo říkat C-formát, a ten během několika let vytlačil celý ten kvadruplexní dvoupalcový systém. On totiž byl celosvětově rozšířený, byl normalizovaný a to byla jeho vlastně nevýhoda. Protože od toho formátu nešlo cuknout. A podélný záznam měl jednu obrovskou výhodu. To už objevili ty konstruktéři těch japonských prvních strojků, že když se pásek zastavil a hlavička běhala a rotační přes ten pásek, ta se nezastavila, takže já najednou mám stojící obrázek. To u Ampexu nešlo. Takže najednou tady byla šance dělat zpomalený obrázky, stojící obrázky. Byla to věc, která byla dobrá nejenom pro vyhledávání snímku, ale když to šlo přes ten korektor časové chyby a udělala se vychylovaná hlavička, která vyrovnávala ten stojící pásek, aby to stále sledovalo tu stopu, tak v ten moment to bylo profesionálně použité zařízení. To je buben s hlavama a ten signál z něj se přebírá, to je feritový materiál s drážkama, v každý z nich je vynutí a říká se tomu rotační transformátor. Takové, to je jedna půlka s tím transformátorem, druhá půlka, ve které je druhá půlka úplně stejného a z toho se ten signál potom vynáší ven. Tady je vidět, že celý ten bubínek je šikmej, pásek jde polem tady z té drážky a to znamená, že na tom pásku vzniká šikmá stopa, dlouhá, téměř podélná, ale snímá se to vysokou rychlostí. To je stroj, který udělali Němci a protože oni byli první s jednopalcovýma strojima profesionálníma, tak se rozšířili, přestože ten stroj v sobě združoval nevýhody šikmýho záznamu a nevýhody příčního záznamu. Zaznamenával pásy po 45 linkách, čili byl to záznam segmentovaný. Nebylo možné tím pádem udělat stojící obraz. A zároveň to nebyl stroj, který by byl s příčným záznamem. Jo, byl to jejich vlastní formát, ovšem oni se ho Němci drželi, udělali přenosnou verzi, takhle vypadá ta mechanika toho stroje, takhle vypadá ten hlavový systém, kde tady, jak on je opotřebovaný a je na něm krásně vidět ten šikmej pás, jak se po něm klouzal ten pásek, ten tam vyleštil takovouhle cestičku. A dokonce ten stroj doplhali až do stavu, kdy fungoval na HDTV, High Definition. Čili ten stroj vlastně se snažili. No, to je přehlídka těch strojů a tady je ukázka, jak vlastně se to, jak ten formát vlastně vypadá. Starý záznam se smaže mazací hlavou, panenský pásek jde kolem bubnu, který se točí a pak se do toho nahrajou řídící stopa a zvuková stopa a výsledkem je pásek s videostopama, které jsou dlouhý, šikmý a tady hensto, to jsou úzký standardní stopy podélného záznamu. Rychlost toho mělo různou. Například tady hensto je ze stroje, který ukážu za chvilinku, ten měl 19 cm za vteřinu podélnou, no ale například taková Betamax anebo VHS, ty měly řádově centimetry za vteřinu. No, protože tam byl potom problém s tím podélným audiozvukem. Tam byl problém s podélným audiozvukem, což se řešilo tím, že se, když už mám šikmý stopy na to, tak se tam udělá šikmá stopa na zvuk. Tak, já to skopnu. A
to bude malinká odbočka. První stroj, který vůbec byl v československé televizi použitý, ovšem nebyl Ampex. Byl to stroj, který se jmenoval Machtronix. Německý emigrant Kurt Machain, který projel celou válku. On byl radioamatér od začátku, pak dělal radistu někde na východní frontě. A pak, protože byl schopný, tak ho převedli k vývoji radaru, což mu asi zachránilo život. Po válce odemigroval do Ameriky, spolupracoval s Ampexem na vývoji. Jeho doménou byl převod těch strojů na různé normy, aby to běhalo nejen v americký, ale aby to běhalo i v jiných. Toho neuspokojovalo, protože on měl sen vyrobit stroj, který by byl malý, lehký, přenosný, jednoduchý, laciný. Protože firma Ampex na to nereflektovala tenkrát, tak si založil svou firmu a výsledkem byly tyhle mašinky. Tahle mašinka přišla do Československé televize v roce 66, tuším. Nahrávali se na ní do televizních novin příspěvky, vysílali se z toho přenosy sportovní. Nebylo možné ten signál z toho zpracovat režijně. Byl to stroj pouze černobílý. A byl jsem pašován přes optickou firmu, která se jmenovala Odelft. Takže veškerá videotechnika byla pro východní blok embargovaná. Tak to jsem dodal jako příslušenství nějakého rentgenového zařízení nebo něčeho takového. Tři stroje byly v televizi. Jeden stroj má jeden můj známý kolega, ten ho má jako ozdobu někde. Druhý stroj mám doma ve skříni, to je tady ten na třetí stroj v Technickém muzeu. Takhle vypadá uvnitř. To je ten vrchní kryt se zesilovačem s hlavičkama, dvojitý kapstán. A takhle strašně hustá je integrace součástek na těch jednotlivých destičkách. No, tak já to posunu dál. To jsem ukazoval, ale tady ukážu jednu věc. Ty pásky jednopalcový postupně byly přehlušeny něčím úplně jiným. A to zařízením, který se jmenovalo Betacam a vycházelo z komerční kazety, která se jmenovala Betamax. To byl systém, který soutěžil s kazetou nebo systémem VHS. Ta beta byla mnohem technicky propracovanější. VHS ovšem byla komerčně úspěšnější, licenčně úspěšnější. Ty chtěli z každého stroje vybírat nějakých pár centů. Tyhle si dali volně svůj formát k dispozici, vyhráli. Tam to je 2000 Moment. To není video 2000, tohle je Betacamová kazeta velká. To je hodinová, nebo to, a tadyhle to je půlhodinovka. A tadyhle je na srovnání VHS. Oni začali s touhle kazetou, protože oni začali camcorder, to znamená přístroj na rameno. Ale postupně se zjistil, že udělali celou ucelenou sérii pro studiovou techniku a tím pádem museli zavést druhý formát kazety a mechaniky, které dokázali sežrat oba. Tady je srovnání Betacamové kazety a Betamaxové kazety. Je vidět, že skutečně vycházeli z toho formátu, který vymysleli a který byl tak dobře udělaný, že vlastně drží do dneška. Takhle vypadá zařízení, kterému se říká Betacam. A je to to, co natahali na rameni kameramani a natáčeli všechno možné. A bylo to profesionálně využitelné. Dělala se k tomu, omlouvám se za rozmazanost fotky, dělala se k tomu celá kompletní ucelená řada studiových strojů. Takhle vypadá bordel kamerovej, co se tahá. A to je to, z čeho to vzniklo. To je Betamovie. To byla komerční věc, ale ta se tak zalíbila, že z toho udělali věc profesionální. Tím to celý začalo. To je kvadruplexní pásek ve srovnání s DVčkovou mini DV kazetou.
Na ten se vešla 90 minut, na ten se vejdeš, nebo ne, ten se je 60 kacívka. Tady je 60 minut a 60 minut, takhle se změnil vývoj pásku. Ukázka jednopálcového pásku a všech možných typů kazet, tak jak postupně se to vyvíjelo, to jsem ukazoval tohle. Zase srovnání postupně, jak se zmenšovaly formáty kazet. Tohle jsou částice, oni používají jehličkovou strukturu, jo, hustší či jemnější pro různé použití. To je pásek formátu C a klasický jednopalcový pásek, to je dvoupalcový pásek. Ta horní půlka cívky je prolisovaná nahoru a je v ní vrstva molitanu, to proto, aby když vyčnívá závit, já tu cívku vem do ruky, abych ho nerozmačkal a nebyl tam v tom momentu výpadek ve zvuku. Má to velikánskou nevýhodu v tom, že ten materiál, ten molitan, co v tom je, se dneska už rozpadá, rozbředne a ten, to, co tenkrát bylo ta úžasná věc, tak teď způsobuje, že jsou problémy z toho vůbec nějakou nahrávku dostat. Tak, klasický dvoupalcový pásek. To je průřez videopáskem. Vůbec první věc, která byla nějaká podložka, základní film a na něm magnetický pokryv. To stačilo dlouhá léta, pásek byl z obou stran lesklý, to znamená, že ovšem, když byl stroj, který prudce se rozjížděl a prudce zastavoval, že ten pásek, ty vrstvy po sobě klouzly, dělalo to tam varhánky, dělalo to tam problémy, to bylo s těma AV jedničkama, tam to byl typický typ rychlý starty, rychlý brždění. Začal z druhé strany backcoating, což je brzdící vrstva, protismyková. Takže pásek měl tři vrstvy. Potom na to začali dávat do kazet to, čemu říkali lubrikant. To není volej, to je nějaký polymer, který má zajímavou strukturu keříčkovitou. Nahoru z toho polymeru vyrůstají takový, jakoby, dá se říct, fousy rozvětvený. A ty způsobují, že to po těch hlavách klouže velice lehce a přitom je to celý tak tenký, že to nedělá oddálení mechanický od těch hlav. Jo, ten lubrikant, ten je tam skutečně velmi tenoučký, má jednu velikou nevýhodu. Každý polymerový řetězec je vlastně řetěz. Každý řetěz má pevnost svého nejslabšího článku a tam se prostě utrhne. Tam, kde je vazba v tom polymeru taková, že se to v tom častěji štrhne, tak ta vazba je u všech těch keříčků zhruba stejná. Výsledkem je toho, že když já to z toho utrhávám, že je to totéž, jako když se češu hřebenem, začne to být elektricky nabitý, jenomže protože to, ty konce nabitý nejsou náhodný, ten polymer má rovnoměrnou strukturu, celý ty, tak ten pásek začíná být elektricky nabitý nevybitelným způsobem, začíná z něj být to, čemu se říká elektret. No a výsledkem je, že tou elektrickou silou to z toho stroje luxuje veškerý možný prach, ten se na to nanáší a výsledkem je špatný signál, výpadky, dropy a tak dále. Dlouho vymýšleli, co s tím, jak to udělat, až potom jeden člověk jim poradil řešení, aby tam dali nějakou vodivou vrstvu, která by to neustále snášela dovnitř. Původně byl navrhovaný polyacetylen, což je jedna z mála umělých hmot, která má elektrickou vodivost. Oni vymysleli něco jiného, diamonds-like carbon coating, jo, což je tady je jakoby tlustá, ale je to nepatrná vrstva, která trvale svádí ten náboj. Takže moderní pásky mají všechny tyhle vrstvy tak, jak jsou. Tak, nebudu otravovat dál s páskama. Je potřeba taky se koukat, na čem se lidi koukali. Televizory 30. let a televizory 50. let. Tohle je Mevro. To je výstava 1948, kde ukazovali ucelený řetězec postavený převážně z inkurantních součástek, co zbylo po Němcích z druhé světové války. A v Sovětském svazu vyrobili televizor Leningrad. Ovšem ten není sovětský, ten je německý, protože to vyráběl akcionérní občestvo v Germánii, sovětské akcionérní občestvo, bývalý Sachsenwerk.
ukázka, jak vypadaly dobový televizní přijímače. No, tenhle je Berdův přijímač, ten je těsně poválečný. Tohle je zajímavý stroj, to je anglický na 405 řádkovou normu. A když už člověk něco takového má ve sbírkách, tak je rád, když je to funkční. Takhle vypadá obrázek 405 řádkový normy na tom historickém televizoru. Takhle vypadá televizor zevnitř. Tohle to je zase další, to je Kosor, další firma, která byla slavná a už není. Na tom je vždycky zajímavé, že tyhle ty televizory byly kombinované s přijímačem rozhlasovým. Když už zařízení, tak už kombajn. A tohle to je Dynatron, to je Dynatronový efekt a tak dál, ale to už taky nikdo neví. Úžasný komunikační přijímač v tom, gramofon, televize, no prostě něco úžasného. Krásný kus nábytku. To je televizor vyráběný po válce ze součástek, které vlastně zbyly po radarové technice a podobně. A je to velikosti zhruba tak bakelitového talismanu. Tohle je rozchozený Leningrad, na kterým je obrázek, za důkaz, že to chodí. A tohle je jiný televizor, který taky je rozchozený. Oni dělali kulatý obrazovky z toho důvodu, že jednak to zbylo jako po vojenské technice a jednak ono z důvodu tlaku atmosférického, který na to působí, je ten kulatý tvar nejpřijatelnější. Dlouho nezvládli výrobu hranatých obrazovek. Tam byla elektronka už miniaturní. Protože to už je po válce. A během války a po válce, to jsou už 50. léta. To je 40. 50. léta. Jo, tohle to jsem zabrousil, jo. Jo? Tam se nehnul obrázek Russia 1938. Ano, to byl skutečně sovětský televizor, ale problém je, že oni do toho televizoru, mám tady někde textovou přílohu, nemám tady textovou přílohu. Oni do toho televizoru montovali šasí od Američanů získaný. Jo, a vlastně je to sovětský televizor, ale vyráběli si ho z amerických součástek, což jako jim nevadilo. No, takže americká technologie, čili znamená to, že už v roce 1938 Američani taky vyráběli běžně televizní přijímače. Vyráběli televizní přijímače, ale na nízkořádkový systémy. Jo, takže tohle to jsou takový... Francouzi dlouhou dobu z Eiffelové věže vysílali systém, že 441 řádkama. To vysílali až do roku tuším 56, kdy ten vysílač vyhořel a tím skončil francouzský vysílání v tady henstý normě. Firma Helicrafters vyráběla komunikační přijímače. On tak samozřejmě, když vyrobila televizor, tak ten přístroj vypadal trošku podobně jako ten komunikáč. Philips. To není oscilograf, ale to je skutečně televizor. Ten Zenit, ten budu ukazovat ještě jednou. Ten totiž je velice zajímavý tím, je zase kulatý obrazovky a to už jsme tam, co jsme byli. Ono totiž se černobílý televizor byla věc, která lidi přestala uspokojovat. Lidi chtějí barvu. Jak to udělat? První bylo postupný přenos barev. Kdy mám černobílej televizor a černobílou kameru, to je kamera a já před ním postavím kotouč, který má barevný výseče, to jsou filtry, to je průhledný. A před černobílou obrazovku, do které jde tímto rozsekaný signál, postavím druhý takový filtr. Když by jsem ho tady neměl, tak na tom uvidím černobílý obrázek. Když ovšem tam bude obrázek vysílený tímhle a tímhle s tím přijímaný a bude se to točit synchronně, tak najednou v momentě, kdy tam přebíhá zelená výseč a na druhé straně taky, tak mám dílčí obrázek a protože oko má svou setrvačnost, tak se mě to v oku složí na barevný obrázek. Princip je to jednoduchý, jde s tím obarvit černobílá kamera a černobílý televizor, to je kamera na natáčení tímhle s tím systémem, vymyslel to firma CBS, vyrábělo to několik těch a takhle vypadá televizor. Takhle je uvnitř,
tam je kolo, který se tam točí s těma filtrama. Takhle vypadá zvenčí. To běželo v praxi, jo? To běželo v praxi, to skutečně vysílalo. Tady je ten televizor, který jsem tam ukazoval, a k němu se jako přídavek dal takovýhle kotouč. Takovýhle kotouč. Takhle byl sestavený na něm. To je přesný popis toho kotouče, jak to udělat, jak to zalomit a tak dál. Tohle je monoskop barevný, který byl právě pro ten systém. Takhle to vypadalo před televizorem předsazený. Takhle to vypadalo ve skutečnosti ten filtr. Takhle vypadal televizor s tímto systémem, který běžel. Takhle na něj vypadal obrázek. A tohle bylo právě přesazované před ten televizor, jak jsem tam ukazoval, ten černobílý televizor. To se před to přesadilo, tohle byla čočka. Zvětšovalo to ten obrázek a výsledkem bylo takovéhle zařízení, které uspokojilo každýho diváka. No. Ovšem samozřejmě nezůstali... Prosím? Jaký byl rozdíl tehdy mezi těma barevnýma systémama PAL a SECA? To ještě tenkrát vůbec neexistovalo. NTSC neexistovalo, to bylo mnohem dřív, než ho vymysleli, a začínali s tím už ve 40. letech. A jenže Sovětský svaz přece nebude pozadu, takže Cvětnoje i Zabraženije. Tady vyrábí televizory, tady se na ně koukají. Takhle vypadalo jejich barevné televizní studio v Leningradě. Tohle je ten přijímač. Když se na to člověk koukne, je to odvozený z televizoru Leningrad. A ta maska toho, ten filtr, ten mě něco připomíná, co jsem tam měl před chvilinkou, akorát, že jsou na tom azbučný obrázky. Azbučný písmena. Ano. No nic, no. Technický pokrok je nezadržitelný. A... Ovšem cesta vývoje šla jinudy, protože točící se kotouč, to přece jenom není ono, tak vymysleli maskovou obrazovku, který říkali chromatron. Je to deska, která je před stínítkem, jsou tam tři elektronové trysky, z nich jdou paprsky, samozřejmě oni nejsou barevný, to jsou paprsky, které jsou elektronové, ale v momentě, kdy dopadnou na příslušný tečku na stínku obrazovky, kde je příslušně barevný luminofor, tak to udělá příslušné barevné složky, tečky, a z nich se složí obrázek. Něco, s čím začali, tuším, že Serat se jmenoval ten malíř, který dělal obrázky z teček, tak tady jen stojí prakticky využití téhož. Tady hned k tomu jsem přidal obrázek, oni tomu říkají tension mask, ale ve skutečnosti je to trinitron tension, protože to jsou dráty, které mají určitý napětí, ale hlavně tady jsou do trojuhelníka ty trysky, tady jsou v rovině, prolítávají mezi těma drátkama a jdou na páskový, na pásky luminoforu. To je to, čím vlastně končily vakuové obrazovky. To byl japonský systém Trinitron, firma Sony. Barevné televizory vypadaly takhle, velká bedna, malá obrazovka a ještě k tomu kulatá, protože nebylo technologicky zvládnutelné udělat obrazovku, ve které by byla maska, ve které by bylo všechno tady to, a ještě by to bylo obdélníkový. To praskalo, to vybuchovalo do té doby, než vymysleli antiimplozní obrazovku. Takhle ovšem na tom vypadá obrázek. Do dneška jsou nadšenci, kteří tyhle zařízení uvádějí do chodu, takhle to vypadá uvnitř, to je ten americký přístroj. To je Philips. Už začaly tranzistory, ale obrazovka stále ještě byla kulatá. Ano, to je ten Philips. Rozchozený, perfektně funguje. Tohle je ukázka toho, co bylo součástí barevné televize, pokud byla analogová. Oscilograf, kde byl vidět průběh signálu. Vektorograf, protože se používala prakticky u všech systémů, kromě Sekamu, modulace, které se říkalo kvadraturní, kde záleželo na fázi signálu a ta fáze určovala barvu a podle toho, kam si na tom výsledný vektor sednul, tak takovou barvu výslednou měl člověk na televizoru. Jo.
A tohle je ještě jednou ta masková obrazovka, líp udělaná, kdy elektronové dělo pro každý systém vysílá svůj paprsek, který na konci dopadá na patřičnou tečku příslušného fosforu. Tak. No. To jsem ukazoval magnetický záznam, ovšem všechno nakonec skončilo ještě u jedné technologie záznamový. To je laser. Poté, co se vymyslel polovodičový laser, tak se zjistilo, že tím paprskem můžu jít na povrch disku. A buď to je ten povrch nahraný, to znamená, je tam vylisovaná digitální morzovka, kterou to snímá. Přes dělicí hranou to jde na fotočlánek a z toho se bere signál. Ze začátku to mohlo být analogový. A takhle vznikl laser vision, což byl výmysl od Philipsu. V tom byla deska takovýhleho průměru. Byla to ukázka v muzeu při výstavě v technickém. Takhle vypadala laser vision. To ještě není CDčko, to ještě furt je analogový. No. A já si myslím, že z toho, co jsem tady měl připravený, že jsem ukázal všechno. Existují ještě dvě další oblasti, které by se dalo kecat, ale jestli je na to čas nebo není, nevím. Máme jo, ode 7. Musíme za půl hodiny musíme odejít. Čili já bych, 20 minut. Já bych navolal. Můžu povídat o barevných normách, který je PAL, SECAM, NTSC a tak dál. Můžu povídat o tom, že se televize analogová změnila v televizi digitální, ale možná, že bude lepší, když nechám spíš dotazy. Protože já myslím, že už jsem to nakecal tolik, že jaksi, je to až moc. Takže jestli někdo... Když mám ten nosič té informace, ať už mám pásek, nebo když mám CDčko, tak jak by se to tam ukazovalo, že já tam v podstatě vždycky magnetizuju něco, zanechávám tam magnetickou stopu, nedělám tam takové tečky a potom zase snímám. Takhle, záleží na tom, jaký záznam mám, jestli mám záznam analogový, nebo jestli mám záznam digitální. Jestliže mám záznam analogový, tak velikost magnetizace, která je na magnetofonovém pásku, anebo když mám diskový záznam, což taky byl analogový diskový záznam, zpomalovali se tím góly ve sportovních přenosech, tak pak mě ta úroveň té síly magnetické na té vrstvě kopíruje úroveň signálu, který jsem tam nahrál. To je princip analogové technologie, cokoliv lineárně kopíruje. Ať už je to... No, jestli, to digitální, tam je to, že musím to... Jestliže já to nahrávám digitálním způsobem, tak napřed ten signál musím převést na digitální. To znamená, napřed ho musím navzorkovat, čili jestliže mám sinusovku, tak já ji rozvzorkuju na několik úrovní. Těm úrovním přiřadím číslo. Digitální číslo v podobě 0 a jedniček. A jo, pardon, já tady se omlouvám, tady jsou kabely, abyste se o ně nepřerazila. Já se omlouvám, že vás ruším. Naopak, já se omlouvám, že tady otravuju. Taky. A tohle, když už neberu žádný opravy a tak dál, tak tohle číslo zaznamenám tím způsobem, že ho v sérii, protože to je digitální z jedniček a nul, všechny ty čísla se dají přejíst na binární, tak v podobě sekvencí jedniček a nul, asi tak jako, dejme tomu, když mám šifrovaný text morzovky, tak mám pětimístní skupiny, tak tady můžu mít několika místní skupiny těch digitálních, těch takových skupinek, tak nahraju třeba i analogovým způsobem, ale mě nezajímá v ten moment zkreslení nebo něco takového. Mě zajímá, jestli tam ten signál je, anebo není. To, co přehraju, tak pokud tam nemám opravy chyb, tak znovu převedu na analogový signál, a to tak, že ty čísla dekóduju. Každý číslo mě řekne, jakou úroveň mám vyrobit, a nějakým, dejme tomu, napěťově, číslicově řízeným generátorem napětí, jo, anebo prostě nějakým takovým zařízením, vyrobím patřičný úrovně. To znamená, že ten výsledný signál
digitalizovaný a výsledný znovu sestavený, on není úplně spojitý, on je vzorkovaný. Já teďka musím si uvědomit, jaký signál nahrávám, jaká je jeho nejvyšší frekvence a podle toho musím upravit ten vzorkovací kmitočet. Na to existuje nějaký od pana Nyquista, což byl tuším, že Švéd, vzorkování, který mě říká, jaká je kritický velikost toho vzorkování, tak, aby to ještě neskreslilo. Čili já si zvolím vzorkovací kmitočet, tím to rozsekám, zase to z těch kousků složím. A vlastně vzorkovaný záznam už jsem ukazoval. To byla vysokofrekvenční předmagnetizace. To bylo ryze analogový, ale už to bylo vzorkování. Tam taky se muselo hlídat ta Nyquistova hranice. Když jsem měl příliš nízký předmagnetizační kmitočet, tak ten magneták dělal pazvuky, hrál to blbě. Čili když mám dostatečně vysoký kmitočet vzorkování a když mám zajištěný přenos z jedné strany na druhou, tak pak je ten přenos jednoznačný. Mám jednoznačně určený číslo, k tomu mám jednoznačně určený napětí, dejme tomu, který jako tomu vzorku odpovídá. Tak. Jste mi řekl, vložil moc hezky, jenom mě by zajímala jedna věc. Tak teď na tom nosiči ty informace, teď přeci jde o to, jakou hustotu mají ty signály od sebe, co tam jsou zaznamenaný. Čím je dosáhnu těsněji v sobě, tím budu mít další, tím můžu natočit. Tím mám větší hustotu záznamu. A když to začínalo, tak jakou to mělo hustotu? Já vím, že se to zlepšilo, ale nevím, tohle to je například případ harddisku, který byly v počítačích. První harddisky, co jsem měl v rukou, byly úžasné, protože měly kapacitu 3 MB. To byly takovýhle zařízení, tam byly kotouče, které měly zrzavý nádech, protože na tom používali ten samý kysličník, co na pásky, a používali klasický podélný záznam. Ramínko, který v tom harddisku běhalo, bylo řízený krokovým motorkem, čili tam byl zcela jasný inkrement, nebo prostě ta stopa, kterou to dalo. A tam to na každou stopu natočilo určitý počet těch. No, potom s tím začali kouzlit. Pak zjistili, že vlastně ta série těch impulzů, které se tam natáčí a zaznamenávají, takže vlastně má občas příliš velký mezery, příliš velkou hustotu, takže začali a mohli to začít brát jako frekvenční modulaci. Čili začalo něco, čemu ty disky říkali MMF, modifikovaná frekvenční modulace, MFM. A to byly disky, které už začínaly mít 20 mega, byly to ty velký, nebo 40. Opět tam byl krokový motorek, který dělal jednotlivý ty stopy. Čili to byl velký skok, ne? Čili to byl poměrně velký skok. Další série těch disků, a to byl furt klasický záznam jako v magnetofonu, další série disků se začala jmenovat RLL, omezená dílka, reduction limited, prostě omezená dílka toho slova. To byla zase modifikace té modulace, kdy se kouzlením s tím frekvenčně modulovaným signálem, který se sestával z ano, ne, ano, ne, dalo tam nahustit víc. Tenkrát začaly první disky, které už neměly v sobě krokový motorek. Tenkrát začalo být to ramínko v podobě ručičky depresského přístroje. To znamená volně pohyblivý. Kdyby bylo to, tak mě zaražte. Při záznamu, nebo když se ten disk zapnul, tak on se takzvaně skalibroval. On si skočil na začátek, na konec a zjistil si, jaký je rozdíl, viděl si to v tom a udělal napěťový inkrement, kterým se posouvalo o jednu stopu to ramínko. Ten disk taky čas od času, když stál, tak si zakvrdlal, to se znovu rekalibroval. Tam už nebyl krokový motorek a začaly problémy. Protože důležitá je rychlost čtení. To znamená, to ramínko tam sebou švihá velice rychle a teda trefit se do té stopy, to je problém. Proto ty stopy začaly být formátované natvrdo z továrny. To znamená, že z továrny už byl nahraný, mělo to sektorové značky. Každá ta značka určovala příslušný kroužek toho
toho záznamu, který na tom byl. Samozřejmě u středu byly kratší, na okraji byly delší, takže tam se dělá proměrná dílka slova, čili to jedno slovo u toho středu se jich zaznamenalo míň, u toho na konci víc. Bylo důležité, aby ten disk měl neustále ochráněný ty sektorové značky. Co bylo za ní, to se může přepsat, ale nesmí se přepsat sektorová značka. Proto na těch diskách bylo napsáno no low level format, protože programy, které byly na kalibraci těch starých disků, když se dali na tohle, tak vznikl nepoužitelný disk, který se mohl zahodit. Ty sektorové značky musely být ochráněny. Má to ovšem jednu velkou výhodu. Já, když přehrávám, tak já tím ramínkem mrsknu přibližně někam, kde si myslím, že by ta značka mohla být. Přečtu si, co tam mám a udělám opravu. Automatický tracking. To velice zrychlilo, ty stopy mohly být mnohem víc nauštěny, velice to zrychlilo snímání, ale opět to byl podélný klasická hlava magnetofonová, taká, jaká byla. Ty kapacity zisku se zvýšily zhruba tak na 50 až 100 MB. Dalším krokem bylo úvaha, že jestliže já si přehrávám z jedné stopy, tak určitě budu chtít nějakou stopu sousední, protože to, co data, které do toho ukládám, ukládám v nějakých blokách, v nějakých prostě souvislých celkách. Když mám dokument, tak ho mám zaznamenaný téměř jistě na nějakých nejbližších stopách. Čili bylo výhodné bylo výhodné sebrat vždycky celou sekci, tu stopu i sousední, i následující, to narvat do paměti dočasný, která tam byla, nabufrovat to. A tím pádem bylo možné vyčítat to z té paměti, což velice zrychlilo opět přístup. Ty disky začaly najednou mít kapacity zhruba tak kolem 250 mega. Až do 500 se tady tím vystačilo. Existovaly viry, které se vysílaly v téhle době, kdy tyhle disky byly, které dělali tu věc, že když převzali přímou kontrolu nad diskem, tak dělali záznam, reprodukci a tak rychle, až se to ramínko dostalo do rezonance a skočilo kousek vedle a mělo zrovna záznam a smazalo sektorové značky, tím se ničili. Oni se neničili fyzicky, ale ničilo se tovární formátování disku. A to byly ty známé viry, které Krepato a podobně, které ničily harddisky. To už taky dneska není, protože ty harddisky jsou předtím ochráněny. Ale tím jsme se dostali na fyzikální mez, kdy už nebylo možné. Co je ta fyzikální mez? Jak dále se mi ty signály od sebe dostat? A začala věc, která dělá kouzla s kvantovou fyzikou. Zjistilo se, že existuje fotorezistivita, což je jev, kdy magnetické pole v polovodičovém prvku udělá prudkou změnu stavu. A místo toho, aby začaly být ty plotínky v těch diskách nahrávané klasickou podélnou modulací, jako to bylo záznamem, jako to bylo v magnetofonu, tak se vrátili k něčemu, co měl třeba ten Blattnerfon. Příčný záznam. Jestliže já mám příčný záznam, tak se vyhnu jevu, kterým se říká Štěrbinový efekt, a už mě přestává zajímat vlnová dílka toho záznamu a já můžu jít až na hustotu, která je daná fyzikálním vzdáleností těch krystalů. Tím se podařilo překročit další hranici, čili já to nahrávám magnetickou hlavou, klasickou jako v magnetofonu, ale snímám to polovodičovým prvkem, který má v sobě onu záhadnou věc, která není mě ještě zcela pochopitelná, ale tak, jak jsem to pochopil, tak je to věc, kdy na hranici vodivý, nevodivý, i malá změna magnetického pole způsobí překlopení z jednoho stavu do druhého. Ten snímací prvek je tam jako snímací hlava a snímá to prostě ve velmi uzoučkým. Tím se začala zvyšovat hustota záznamu a vymakáváním té technologie až na dnešní terabajty.
Čili ty disky mechanicky začínají, jsou stejný, ty skončily u toho depreského ramínka, u toho kalibrace, kdy si ten disk zacvaká, kdy si určí, kolik tam napíše těch soustředných kružnic, ale snímání už je prováděný a tím druhým způsobem, tím magnetorezistivním, a závisí na mechanické stejnorodosti, na homogenitě toho disku, a už se dostává člověk na jednotlivé molekuly toho. No, ale... Podívejte se, před pár lety, byla udělána Nobelova cena Petru Ginsbergovi, no. A říkali, že to bylo za to, že on objevil tu supermagnetizaci. Ano, to je přesně a ono. A díky jemu máme to je ono. A tenhle ten pán, to je jeden z těch, který byli vyfocený u toho stroje, u toho prvního Ampexu, tak jeden z nich je tady ten pán. No, takže to víc o tom nevím, to by jsem si musel sám ještě naštudovat, ale hrubý princip tady toho je tímhle tím způsobem. Jo, musíme jít, no. No, samozřejmě. Ještě máme asi 7 minut, protože 10 minut doufám, že dokážeme. Jsem pochopil, tak některé ty staré televize, z těch různých 400 řádkových denních normách máte funkční. Nemáme všechny já funkční, v práci máme několik jich rozchozených, ale existují funkční, existují ve sbírkách, to je z německé sbírky. Mě by zajímalo, jakým způsobem, nebo kde se schání ten formát toho signálu. Tak jedním způsobem je historický, a to tak, že mám film, který nasnímám filmovým snímačem, který je hnaný tady těma řádkama, a druhý způsob je ten, že si v počítači nasimuluju to a z toho počítače mě jde ten signál, namoduluji ho na vysílač a to. Ale ten 405 řádkový formát, co tam byl, tak ten byl z původního originálního anglického filmu přesnímaný původním snímačem. A kdyby někdo potřeboval, tak ve sbírkách v televizi je generátor synchronizační Marconi, který byl u toho prvního telerekordinku, a ten má přepínání ještě na starou anglickou 405 řádkovou normu 625 a francouzskou 819. Takže takovýhle zařízení existuje a je v chodu. Samozřejmě. Prosím vás, takový ty webkamery, to jsou fantastický mrňavý prvky. Je tam použité nějaký jiný princip, než který jste tady vykládali? Je tam použité jiný princip, a to je takzvaný CCD prvek, napěťově vázaný prvek, kdy já mám kondenzátory polovodičový na polovodičové desce udělaný na PN přechodech, kde tím, že já jeden kondenzátor nabiju, tak elektrickou indukcí, asi jako kde starý Winchesterově elektrice, co se točí a klikou, se mě nabije ten sousední. Tím se ten náboj přenese a takhle se posouvá sem a tam, jako v registru, proto napěťově vázaný prvek, ale protože já na to zároveň svítím a ten polovodič má své vlastnosti jako citlivosti na světlo, tak já ten proměňující se náboj na tom posílám dál. A tímhle způsobem já si udělám jeden řádek. Původní snímače CCD byly jednořádkový a používaly se k tomu mechanické rozklady. A v laserech, v laserových tiskárnách do dneška ty jednořádkový snímače jsou, kdybych tušil, že to tak ho přinesu ukázat, je to taky malinký švábeček. Ale potom se samozřejmě udělalo, protože technologie dneska je nekonečně variabilní, jak se udělalo tehle z těch CCD prvků nad sebou hejno, udělala se z toho matice a výsledkem byl černobílej, později barevný snímací prvek. Děkuju. Já myslím, že budeme muset končit. Myslím si, že třeba bude zájem, kdybyste chtěl ještě pokračovat v těch nejmodernějších věcí někdy zase. A to možná bude, tady kolega o tom bude říkat daleko zasvěcenější, protože já jsem zarochněný v té historické technice. No, ale můžu se vynasnažit, ale jako musím si to napřed naštudovat. Ne, tak zatím moc děkujeme, myslím, že bychom...